Odpusťte mi, prosím. Nějak to napravím. Za deštivé noci Anna, která se sotva protloukala životem jako kurýrka rozvozu jídla, narazila do Mercedesu milionáře Jana Krále. S tváří zmáčenou deštěm Anna zoufale promluvila. Když ji Jan Král uviděl, zatajil se mu dech. Její tvář byla totiž k nerozeznání od jeho syna, který zemřel před 18 lety. V jeho vile však už žila dívka, kterou nazýval svou vnučkou. Kdo tedy byla ta dívka před ním? Než příběh začne, stiskněte prosím tlačítko líbí se mi a odebírat. A do komentářů nám napište, odkud posloucháte. Budeme doufat, že se k vám dostane plno štěstí. V noci, kdy provazy deště bičovaly celý svět, Anna ucítila, jak jí studená dešťová voda proniká pod helmu a ještě silněji se šlápla plyn. Byla to její poslední dnešní objednávka. V termoboxu za ní leželo stále ještě teplé kuře. Jen to prosím vydrž, prosím, mumlala si pro sebe Anna a pevně svírala roztřesená řídítka skútru. Z opotřebovaných brzd se ozýval skřípot kovu. A nejednou málem na mokré silnici uklouzla. Ale nemohla zastavit. Zítra byl termín splatnosti poplatků za babiččinu péči v domově. Těch 150 korun, které by za tuto dodávku dostala, zoufale potřebovala. Na vnitřní straně hledí Aniny helmy se srážel její dech. Rychle ho setřela hřbetem ruky a upřeně se dívala před sebe. Už se začínal rýsovat kruhový objezd u nemocnice. Ještě kousek a její dnešní dřina skončí. Mezitím se ve stejnou dobu předseda představenstva Jan Král hluboce zabořil do zadního sedadla černého sedanu. V pravé ruce držel starou, roztřesenou fotografii. Na snímku byl šťastně se usmívající mladý pár. Byl to jeho syn a snacha, kteří přesně před 18 lety zahynuli při dopravní nehodě. Pane předsedo, pojedeme i dnes k té nemocnici? Zeptal se opatrně asistent z místa řidiče. Král místo odpovědi jen pomalu přikývl. Kolem očí měl hluboké vrásky a jeho kdysi pronikavý pohled byl nyní prázdný. Každý rok v tuto dobu kroužil kolem nemocnice, kde jeho syn se snachou vydechli naposledy. Sám si nedokázal vysvětlit proč. Prostě ho tam táhly nohy a srdce tam zůstávalo. Asistent už cestu znal nazpaměť. Aniž by se ptal, otočil volantem směrem k nemocnici. Co asi dělá Tereska? Zamumlal si Král pro sebe. V jeho hlase byla zvláštní prázdnota. Jeho vnučka Tereza byla nepochybně jeho jediná pokrevní příbuzná, alespoň na papíře to tak bylo. Ale v koutku Králova srdce vždy hlodala nevyřešená otázka. V Terezčině tváři nedokázal najít žádné stopy po svém zesnulém synovi. Ani chůze, ani způsob mluvy, dokonce ani úsměv se mu nepodobal. Samozřejmě, děti se nemusí nutně podobat svým rodičům, ale něco hluboko v Králově srdci mu neustále našeptávalo, že je něco špatně, že něco nesedí. I po 18 letech si Král povzdechl a přitiskl si fotografii na hruď. Venku déšť ještě zesílil. Světla pouličních lamp se odrážela v dešťových kapkách a třpitila se jako tisíce diamantů. Právě v tu chvíli sedan výjížděl na kruhový objezd u nemocnice. Asistent opatrně zpomalil a chystal se zatočit. Mokrá silnice byla kluská jako zrcadlo a viditelnost mizerná. Pane předsedo, silnice je velmi kluská. Pojedu opatrně. Než asistent stačil domluvit, zprava se náhle něco vynořilo. Někdo se žlutou helmou se na skútru řítil šílenou rychlostí. Anna si s úlevou vydechla, když projížděla poslední zatáčkou. Uviděla panelák naproti nemocnici, kam měla doručit objednávku. Ale v tu chvíli se před ní objevil obrovský černý sedan. Anna instinktivně šlápla na brzdu. Ale sjeté brzdové destičky nesplnily svůj účel. Ne. S Aniným výkřikem se skútr vrhl přímo na bok sedanu. Čas jakoby se zpomalil. Každá dešťová kapka byla zřetelně vidět a lesklá karosérie sedanu se přibližovala. A pak došlo k osudové srážce. S hlasitým třeskem bylo Anino tělo vymrštěno do vzduchu. V okamžiku, kdy se čas zdál být zastavený, Anna jasně viděla, jak její skútr čelně naráží do boku černého sedanu. A v příštím okamžiku jí studený asfalt tvrdě dopadl na záda. Au! Anin výkřik prořízl zvuk deště. Celé tělo jí bolelo, jako by bylo rozlámané. Zvláště z pravého ramene a kolena vystřelovala ostrá bolest. Dešťová voda jí stékala po tváři, ale nedokázala rozlišit, jestli je to déšť nebo slzy.
Dveře sedanu se prudce otevřely a vyběhli z nich muži v černých oblecích. Jeden z místa řidiče, druhý ze sedadla spolujezdce. Do prdele! Kde se tu z ničeho nic vzala? Zakřičel hrubým hlasem statný muž, který vypadal jako bodyguard. Nejdříve si prohlédl promáčklinu na sedanu. Nárazník byl prohnutý a na bočních dveřích byl hluboký škrábanec. Podívejte se, pane předsedo, co udělala s autem. Jak tohle zaplatíš? Bodyguard zvýšil hlas a přistoupil k Aně. Anna se přes bolest snažila ze všech sil zvednout, ale v tu chvíli její pohled padl na krabici s kuřetem rozházenou po silnici. Kousky kuřete usmažené v horkém oleji byly žalostně rozházené po mokré špinavé silnici. Ne. Anna se po kolenou plazila a snažila se sbírat kousky kuřete. Bylo už promočené deštěm a nepoživatelné, ale Aně na tom nezáleželo. Musela tuto dodávku dokončit, aby dostala svých 150 korun. Bez těch peněz by zítra nemohla zaplatit za babičku. Co to děláš? Vstaň a odpověz. V okamžiku, kdy se bodyguard chystal chytit Anu za rameno, otevřely se zadní dveře a do deště vystoupil starý muž s prošedivělými vlasy. Asistent spěšně přinesl deštník, ale král ho lehkým pohybem ruky odmítl. Pane předsedo, neměl byste moknout, volal asistent, ale král už kráčel k Aně. Jeho pohled nebyl upřen na poškození auta za miliony, ale na mladou ženu ležící na silnici. Anna se snažila přes bolest sundat helmu. Pásek pod bradou byl pevně utažený a nešel snadno povolit. Nakonec se vší silou zatáhla za helmu a konečně se jí objevila tvář. Královy kroky se náhle zastavily. Dešťová voda mu stékala po tváři, ale ani jednou nemrkl. Jeho zorničky se při pohledu na Aninu tvář prudce rozšířily. Jako by viděl ducha. Ne, jako by byl zasažen ještě větším šokem. Černé vlasy, zmáčené a přitisknuté helmou, rovné, výrazné obočí, tenké rty pevně sevřené v bolesti. To všechno bylo k nerozeznání od jeho syna Petra, který zemřel před 18 lety. Zvláště ten výraz, kdy svraštila čelo, byl přesně takový, jaký dělal Petr, když čelil nějakému problému. Pane předsedo, zavolal znepokojeně asistent, ale král neodpovídal. Ruce se mu začaly nepatrně třást. Během svých 72 let prošel mnoha životními bouřemi a nikdy se neotřásl, ale v tuto chvíli cítil, jak mu slábnou nohy. Anna se stále snažila sbírat rozházené kuře. Jeden po druhém vkládala kousky znečištěné deštěm a blátem zpět do krabice a mumlala. Omlouvám se. Opravdu se omlouvám. Koupím vám nové a donesu ho. Prosím. Bodyguard, který to sledoval, se znovu rozzlobil. O to teď jde? Auto pana předsedy je v tomhle stavu. Ale král ho gestem ruky zarazil. A pomalu přistoupil k Aně a poklekl. Drahé kalhoty od obleku se dotkly mokrého asfaltu, ale jemu to bylo jedno. Slečno, jste v pořádku? Králův hlas byl jemný, ale skrýval v sobě neznámé chvění. Anna se teprve teď podívala na starého muže, který na ní mluvil, mokré bílé vlasy a vrásčitá tvář. Ale jeho pohled byl nepopsatelně hluboký a soucitný. Omlouvám se. Nechám auto opravit. Jen mi dejte čas, řekla Anna třesoucím se hlasem. Ale král zavrtěl hlavou. Auto není důležité. Jste zraněná? Přistoupil asistent a tiše řekl. Pane předsedo, myslím, že by bylo nejlepší ji odvést do nemocnice. Král přikývl. Chtěl Aně pomoci vstát, ale ta se stále snažila zvednout svůj skútr. Řídítka byla skřivená a přední kolo se pořádně neotáčelo. A co víc, z motoru se ozýval podivný zvuk. Tohle taky musím nechat opravit. Zítra musím zase do práce. V Anině hlase bylo zoufalství. Bez tohoto skútru by nemohla pracovat jako kurýrka a když by nepracovala, nemohla by zaplatit za babičku. Král tiše pozoroval Aninu snahu. Skutečnost, že mladá dívka v tuto pozdní hodinu za lijáku rozváží jídlo, ho bolela u srdce. A navíc fakt, že její tvář připomínala jeho zesnulého syna, ho ještě více mátl. Všechno zařídím. Nejdříve pojedeme do nemocnice. Na králova slova Anna prudce zavrtěla hlavou. Ne. Jsem v pořádku. Nemusím do žádné nemocnice. Král si všiml Aniny prudké reakce na slovo nemocnice. Pravděpodobně se bála nákladů na léčbu. Ještě jemnějším hlasem řekl. Léčbu zaplatím já.
Musíme zkontrolovat, jestli nejste zraněná, a pro pojišťovnu budeme potřebovat lékařskou zprávu. Anna stále váhala, ale když se pokusila vstát, znovu se sesunula k zemi. Pravá noha ji neunesla. Nakonec ji asistent s bodyguardem podepřeli a posadili na zadní sedadlo sedanu. Král řekl asistentovi: okamžitě do nemocnice. Ano, pane předsedo. Když se auto rozjelo, král se znovu podíval na Anu. I její profil s mokrými vlasy přilepenými na tváři se podobal Petrovi. Král cítil, jak se mu svírá hrdlo. V tu chvíli se Anna tichým hlasem zeptala: promiňte, vzali jste můj termobox? Asistent odpověděl: ano. Je v kufru. Anna si s úlevou povzdechla. I když kuře bylo zničené, alespoň termobox byl v pořádku. Ale brzy se její výraz znovu zasmušil. Byla to poslední dnešní objednávka a těch 150 korun už nedostane. Během cesty do nemocnice v autě panovalo podivné ticho. Král neustále pokukoval po Aně a Anna se dívala jen na dešťové kapky stékající po okně. Najednou Anna řekla: opravdu se omlouvám. Měla jsem být opatrnější. To nic. Na mokré silnici se může stát nehoda komukoli. Poté už oba mlčeli. Hodiny v hale nemocnice ukazovaly 11 hodin večer. Král seděl na tvrdé plastové židli před pohotovostí. Z jeho mokrého obleku byl cítit déšť a voda, která mu natekla do bot, mu chladila prsty u nohou, ale on si toho nepohodlí ani nevšímal. V hlavě měl jen tvář té dívky, která byla na ošetření. Před 18 lety. Byla to přesně tato nemocnice. Sem přivezli jeho syna Petra a snachu po dopravní nehodě. I tehdy byla noc a pršelo. Král zavřel oči a vybavil si vzpomínky na ten den. Okamžik, kdy lékař vyšel, zavrtěl hlavou a řekl, že je mu líto. Okamžik, kdy se dozvěděl, že snacha posledními silami porodila dítě a zemřela. Všechno se to stalo právě zde. Pane předsedo, dáte si kávu? Hlas asistenta ho vrátil do reality. Zavrtěl hlavou a odpověděl: ne, děkuji. A co ta dívka? Zjistili jste její totožnost? Ano, právě to ověřují na příjmu. Zatímco asistent odešel, král se znovu ponořil do myšlenek. Tvář té dívky mu neustále tančila před očima. Jak se mu mohla tak podobat Petrovi? Bylo to příliš neuvěřitelné, než aby to byla pouhá náhoda. Po chvíli se asistent vrátil s papíry v ruce. Jeho výraz byl napjatější než obvykle. Pane předsedo, ta studentka se jmenuje Anna Dvořáková. Je jí 18 let. Král zvedl hlavu a podíval se na asistenta. 18. Stejný věk jako Tereza. Ale to nebyla nijak zvláštní náhoda. Dětí stejného věku bylo přece spoustu. Ale z králových úst se bez děky vydrala otázka. Hlas se mu třásl. Narozeniny. Kdy má narozeniny? Asistent se znovu podíval do papíru a pomalu, zřetelně odpověděl: 3. května, před 18 lety. V tu chvíli se královi zorničky prudce rozšířily. Jakoby udeřilo zemětřesení, celé jeho tělo se nepatrně zachvělo. 3. května. To byl přece den Terezčiných narozenin. Přesně se shodoval s datem narození jeho vnučky zaznamenaným v oficiálních dokumentech. Král se prudce zvedl ze židle a znovu se posadil. Nohy ho neunesly. Srdce mu bušilo jako o závod a těžce se mu dýchalo. Asistent se k němu vyděšeně přiblížil, ale král ho gestem ruky zastavil. Pane předsedo, jste v pořádku? Ano, jsem. Jen. Král nedokázal dokončit větu. 2 dívky narozené ve stejný den. Jedna žije v jeho obrovské vile a má všechno, zatímco druhá žije bez rodičů jen s babičkou a za deštivé noci rozváží jídlo. A jedna z nich se k nerozeznání podobá jeho zesnulému synovi. Dveře pohotovosti se otevřely a vyšla Anna. Pravou ruku měla v bílém obvazu a na čele náplast. Sestra, která ji doprovázela, řekla: naštěstí to není nic vážného, jen lehké pohmožděniny a odřeniny. Berte léky podle předpisu a za 2-3 dny přijďte na převaz. Anna poděkovala sestře a s úzkostným výrazem se podívala na recepci. Pravděpodobně se bála účtu za ošetření. Ale přistoupil k ní asistent a řekl: účet už je vyrovnaný, nebojte se. Aniny oči se rozšířily. Spěšně přistoupila ke královi a hluboce se uklonila. Moc vám děkuji. To jste nemusel, určitě vám to vrátím. Dejte mi prosím kontakt. Král tiše pozoroval Anino chování, chudá, ale hrdá dívka. Dívka, které bylo nepříjemné přijímat pomoc. Toho ještě více bolelo u srdce. Posaďte se.
Král ukázal na dlouhou lavici na chodbě. Anna zaváhala a pak se opatrně posadila. Král se posadil vedle ní. Zblízka bylo na Anině tváři vidět ještě dětské rysy. Ale její pohled byl na její věk neobvykle dospělý. Pravděpodobně proto, že už brzy musela nést tíhu světa. Koupím vám nový skútr. A nahradím vám i dnešní ušlou mzdu. Na králova slova Anna prudce zavrtěla hlavou. Ne, to je příliš mnoho peněz. Byla to moje chyba. Nehoda je vina obou stran. Byla deštivá noc a špatná viditelnost. Tak si s tím nedělejte starosti. Král se na chvíli odmlčel a pak se opatrně zeptal. Pomalu a uvážlivě, jako by se snažil vzpomenout na dávné vzpomínky. A kde máte rodiče? Myslím, že bychom jim v tuto hodinu měli zavolat. Anin výraz na okamžik stemněl. Ale brzy se vrátila k netečnému výrazu. Pravděpodobně takovou otázku slyšela nesčetněkrát. Proto se už naučila, jak na ní odpovídat. Rodiče neznám. Slyšela jsem, že mě hned po narození nechali před dětským domovem. Anin hlas byl klidný, ale skrývala se v něm hluboká rezignace. Královo srdce se sevřelo. Teď žiju jen s babičkou. Ona mě vychovala. Když Anna zmínila babičku, její výraz poprvé změkl. Na rtech se jí dokonce objevil malý úsměv. Bylo na první pohled zřejmé, jak je pro ní babička důležitá. Král se chtěl zeptat navíc. Kdy se dostala do dětského domova, jestli nemá nějaké stopy po biologických rodičích, jak se seznámila s babičkou, ale vyptávat se na to teď a tady by bylo neslušné. Musel vymyslet jiný způsob. Víte, nedal jsem vám vizitku. Král vytáhl z vnitřní kapsy vizitku. Bylo na ní napsáno Král Holding A. S. Jan Král, předseda představenstva. Anna vzala vizitku a oči se jí rozšířily. Král Holding? Ten slavný? Ano, to je on. Kdyby se něco stalo, kdykoliv zavolejte. Náhradu za dnešní nehodu zařídí můj asistent. Král pokynul asistentovi. Asistent vytáhl připravenou obálku s hotovostí. Byla to poměrně tlustá obálka. To je příliš mnoho. Anna se při pohledu na obálku bránila, ale král byl neoblomný. Jsou to peníze na léčbu, nový skútr a dnešní ušlou mzdu. A pak král na chvíli zaváhal. A pak vyslovil slova, která mu stoupala z hloubi srdce. Pozdravujte? Prosím babičku. Musí to být skvělá žena, když vychovala takovou správnou vnučku. Aniny oči zvlhly. Zmínka o babičce v ní náhle vyvolala silné emoce. Děkuji. Babička by měla obrovskou radost, kdyby to slyšela. Král sledoval, jak Anna opatrně přijímá obálku. Z jejího pohledu bylo zřejmé, jak zoufale ty peníze potřebuje, ale zároveň viděl, jak je pro ní kvůli hrdosti těžké je přijmout. Tak já už půjdu. Když se Anna chtěla zvednout, král vstal také. Odvezu vás domů. V tuto hodinu je nebezpečné jít sama. Ne, opravdu, jsem v pořádku. Už jste mi pomohl až příliš. Ale král už se zdál být rozhodnutý. Pokynul asistentovi, aby přistavil auto. Aně nezbylo nic jiného, než souhlasit. Když vyšli z nemocnice, déšť trochu polevil, ale vítr byl stále studený a silnice mokrá. Krále bolelo u srdce, když viděl Anu jen v tenké bundě na rozvoz. Auto přijelo a oni znovu nastoupili. Když Anna řekla adresu, asistent ji zadal do navigace. Byla to stará čtvrť poměrně daleko od centra města. Když se auto rozjelo, na chvíli zavládlo ticho. Král pozoroval Anu ve zpětném zrcátku. Její profil, když se dívala z okna, se střídavě osvětloval a ztrácel ve světle pouličních lamp. Pokaždé se mu vybavil obraz jeho zesnulého syna. 2 dívky narozené ve stejný den. Jedna z nich se tak podobá jeho synovi. A ta dívka vyrůstala bez rodičů. Je to všechno jen náhoda? Králova mysl byla zmatená. Co se stalo před 18 lety v té nemocnici? Světla města ubíhala za oknem. Okázalé neony a vysoké budovy postupně mizely a objevovaly se staré obytné domy. Čím blíže se blížili k Anině čtvrti, tím těžší bylo královo srdce. Co když je ta dívka? Ale král zavrtěl hlavou. Unáhlené závěry byly zakázané. Nejdříve bylo potřeba důkladné vyšetřování. V duchu se rozhodl, že musí odhalit pravdu. A pokud je ta dívka opravdu, musí získat zpět to, co 18 let postrádal. Cestou zpět, poté co vysadil Anu doma, král dlouho mlčel.
Asistent ho pozoroval ve zpětném zrcátku. Jeho obvyklý klidný výraz zmizel a v temnotě se mu jen ostře leskly oči. Zavolejte vedoucímu sekretariátu. Králův hlas byl chladný jako led. Asistent okamžitě vytočil číslo. Okamžitě svolat všechny zaměstnance sekretariátu. Mám naléhavý úkol. Jakmile zavěsil, král znovu promluvil. V jeho hlase byla rozhodnost a naléhavost. Najděte všechny záznamy o narození novorozenců z té nemocnice z 3. května před 18 lety a záznamy o přijetí dívky jménem Anna Dvořáková do dětského domova. Důkladně prošetřete, kdy a jak se tam dostala. Asistent si dělal poznámky a přikývl. Ale při dalších králových slovech se mu zastavila ruka. A znovu důkladně prošetřete rodný list Terezy Králové, která žije v mém domě. Asistentovi oči se rozšířily. Slečna Tereza byla přece předsedova jediná vnučka. Proč najednou chtěl znovu prošetřovat její rodný list? Ale asistent se neptal. Předsedův výraz nedovoloval žádné otázky. Po příjezdu do vily král zamířil rovnou do své pracovny. Zavřel těžké dubové dveře a ze zásuvky stolu vytáhl starou fotografii. Byla plná fotek jeho syna Petra. Od dětství až po svatbu ve 20 letech, všechny Petrovy okamžiky tam byly zachyceny. Král se pozorně díval na Petrovu fotografii z 18 let. Tmavé obočí, rovný nos, plné, ale rovně sevřené rty. Neuvěřitelně se podobal té dívce, kterou dnes potkal, Aně Dvořákové. Bylo to příliš podobné na to, aby to byla jen náhoda. Jsi to opravdu ty? Zašeptal král fotografii svého syna. Před 18 lety v tu noc byla v nemocnici naprostá vřava. Syn zemřel na operačním sále a snacha zemřela hned po porodu. V tom zmatku bylo novorozeně jedinou nadějí. Když sestra přinesla dítě, král byl tak ponořený do smutku, že se mu ani pořádně nepodíval do tváře. Byl vděčný jen za to, že žije. A nepochyboval o tom, že je to Tereza. Ale jak čas plynul, král začal cítit nejasný pocit nepatřičnosti. Tereza se v ničem nepodobala Petrovi. Ani povahou, ani zvyky, dokonce ani chůzí. Král zavřel fotoalbum a přistoupil k oknu. Z obývacího pokoje se ozývala hlasitá hudba. Tereza si zase pozvala kamarády na večírek. Král si povzdechl. Druhý den ráno byl sekretariát vzhůru nohama. Zaměstnanci, kteří pracovali celou noc, třídili hromady dokumentů. Vedoucí sekretariátu vstoupil do královy pracovny. Na tváři měl únavu, ale v ruce držel tlustou zprávu. Pane předsedo, prošetřili jsme všechny dostupné materiály. Král, hluboce usazený v křesle, přijal zprávu. Jakmile otočil první stránku, jeho pohled se zaostřil. Slečna Tereza Králová je zapsána jako narozená 3. května před 18 lety v té nemocnici v 3:20 ráno. Rodný list, záznamy o novorozenci, všechny dokumenty jsou v naprostém pořádku. Vedoucí sekretariátu se na chvíli nadechl a pokračoval. Ale v případě studentky Anny Dvořákové se nám nepodařilo najít žádné záznamy o narození v nemocnici. Podle záznamů z dětského domova bylo dítě staré asi týden nalezeno opuštěné před branou. Odhadované datum narození 3. května stanovilo vedení domova. Král položil zprávu a prsty si promnul spánky. Podle oficiálních záznamů nebylo nic v nepořádku. Tereza byla jednoznačně jeho vnučka a Anna jen opuštěné dítě, ale proč se cítil tak nesvůj? Zdá se, že jde o pouhou náhodu, pane předsedo. Na slova vedoucího sekretariátu se král prudce zvedl a hodil zprávu na stůl. Náhoda? Dítě narozené ve stejný den se k nerozeznání podobá mému zesnulému synovi. A to je náhoda? Králův hlas se zvýšil. Vedoucí sekretariátu s vyděšeným výrazem ustoupil o krok zpět. Ale pane předsedo, podle dokumentů. Dokumenty nejsou všechno. Moje intuice, ten pocit nepatřičnosti, který cítím už 18 let, mi říká, že je něco špatně. Král se znovu posadil a hluboce si povzdechl. Věděl, že nesmí jednat emotivně, ale tvář té dívky, kterou včera viděl, mu neustále tančila před očima. Ten večer se král vrátil do vily dříve než obvykle. Jakmile vstoupil do haly, svraštil čelo. Na podlaze se válely nákupní tašky luxusních značek a z obývacího pokoje se ozývala hlasitá hudba. Když vstoupil do obývacího pokoje, Tereza pila se svými přáteli šampaňské a smála se. Na stole byly chaoticky rozházené drahé pokrmy a na pohovce se hromadilo ještě více nákupních tašek.
Dědečku, Tereza si všimla krále a přiblížila se. Její tváře byly zrudlé alkoholem. Už jste tady? Máme s kamarády malou párty. Král se rozhlédl kolem sebe. Tohle, že je malá párty? Pravděpodobně jen za dnešek utratila desítky tisíc korun. A, dědečku, příští týden jedeme s kamarády do Evropy. Můžete mi prosím zvýšit limit na kartě? Řekla Tereza roztomilým hlasem. Než král stačil odpovědět, pokračovala. Aha, a k narozeninám jste mi slíbil to červené sportovní auto, že? Kamarádka ho má a je fakt úžasné. Král se na Terezu zamyšleně díval. V jejím luxusním zjevu nenašel žádné stopy po Petrovi. Petr byl skromný a jeho žena byla srdečná. Proč je tohle dítě tak jiné? Dědečku, naléhala Tereza na odpověď. Král zavrtěl hlavou a zamířil do pracovny. Promluvíme si o tom později. Když za sebou zavřel dveře pracovny, král se s těžkým srdcem posadil do křesla. Na stole ležela dnešní vyšetřovací zpráva. Znovu si prohlédl Aniny záznamy. Ve stejnou dobu Anna pomalu stoupala po strmých schodech do svého malého podkrovního bytu. Kvůli obvazu na ruce se musela držet zábradlí jen jednou rukou. Když otevřela dveře, babička v kuchyni připravovala pozdní večeři. Aničko, jsi tady? Co ruka, je to lepší? Na babiččin laskavý hlas se Anna usmála. Ano, babi. Už je to mnohem lepší. Anna vytáhla z tašky obálku od krále a vložila peníze mezi stránky vkladní knížky na babiččiny poplatky, ale když zkontrolovala zůstatek, povzdechla si. Na babiččinu operaci stále chybělo hodně peněz. Aničko, pojď večeřet. Na babiččino volání Anna zavřela vkladní knížku. Na malém stole bylo kimši, smažené vejce a polévka. Byla to skromná večeře, ale pro Annu byla cennější než jakákoliv hostina na světě. Babi, taky si dej. Anna posunula smažené vejce k babičce. Babička zavrtěla hlavou a posunula ho zpět k Aně. Ty jsi zraněná. Musíš hodně jíst, abys se rychle uzdravila. Po večeři Anna vytáhla mobil a otevřela aplikaci pro rozvoz. Se zničeným skútrem sice teď nemohla rozvážet, ale musela si najít jinou brigádu. Zaujala ji práce vykládání a nakládání zboží na ranním trhu. Byla to těžká práce, ale hodinová mzda byla vysoká. Anna bez váhání odpověděla. Babiččina operace se blížila. Musela si vydělat peníze za každou cenu. Toho rána Anna vstala ve 4 hodiny a zamířila na trh. Ruka v obvazu ji bolela, ale zatnula zuby a nosila těžké bedny. Ve stejnou dobu Tereza tvrdě spala ve své obrovské posteli. Životy obou dívek se tak ostře lišily. Mezitím už v pracovně pana krále svítilo světlo. Celou noc nespal a pod očima měl tmavé kruhy. Na stole ležela tlustá vyšetřovací zpráva od sekretariátu. Ale v ní nenašel odpověď, kterou hledal. Oficiální záznamy jsou bezchybné. Král zavřel zprávu a hořce se usmál. Všechno bylo dokonale uspořádané. Král vstal z křesla a přistoupil k oknu. Obloha, která se začínala rozjasňovat, se barvila do šeda. Jeho pohled upoutala silueta nemocnice, která se matně rýsovala mezi budovami v centru města. Pokud jsou dokumenty bezchybné, musím najít lidi. Král si tiše zamumlal a vrátil se ke stolu. Zvedl stolní telefon a zavolal vedoucímu sekretariátu. Bylo 5:30 ráno, ale vedoucí sekretariátu zvedl telefon po druhém zazvonění. Pane předsedo, co se děje? Změňte směr vyšetřování. Dokumenty stačí. Teď sledujte lidi. Králův hlas byl ostře rozhodný. Získejte seznam všech zdravotníků, kteří pracovali před 18 lety na novorozeneckém oddělení té nemocnice. Najděte kohokoliv, kdo tehdy byl na tom patře. Rozumím, pane předsedo. Okamžitě se do toho pustím. Po zavěšení telefonu se král znovu podíval z okna. Při pohledu na pomalu se rozjasňující oblohu věřil, že okamžik odhalení pravdy se také takto pomalu blíží. Uplynuly týdny. Sekretariát pracoval dnem i nocí. Prohledávali personální záznamy nemocnice z doby před 18 lety, navštěvovali zdravotníky v důchodu a snažili se oživit jejich vzpomínky na ten den. Většina si na tak starou událost nepamatovala a někteří už zemřeli, nebo se s nimi nedalo spojit. Jednoho odpoledne vedoucí sekretariátu spěšně zaklepal na dveře královy pracovny. Na jeho obvykle klidné tváři bylo vidět vzrušení. Pane předsedo, objevili jsme něco zvláštního. Vedoucí sekretariátu rozložil na stole nový spis.
Obsahoval kopii starého personálního záznamu a policejního protokolu. Před 18 lety byla na novorozeneckém oddělení jistá sestra jménem Helena Kopecká. A tato žena 5 dní po nehodě vašeho syna a snachy zpronevěřila z nemocniční pokladny 300 korun a uprchla do zahraničí. Králův pohled se zaleskl. Vzal spis a pozorně si prohlédl fotografii Heleny Kopecké v personálním záznamu. Byla to žena kolem 30 let. Tvář měla unavenou, ale její pohled byl jaksi ostrý. Pronevěřila 300 korun. Král položil spis a svraštil čelo. Ano, pane předsedo, v té době to byly velké peníze, ale ne taková suma, aby kvůli ní musela utíkat do zahraničí. A co je ještě podivnější? Vedoucí sekretariátu ukázal na jiný dokument. Existuje záznam, že tato žena jako svobodná matka porodila dítě ve stejný den jako váš syn a snacha. Ale o osudu toho dítěte se nikde nic neví. Královi se nepatrně třásla ruka. Sestra z novorozeneckého oddělení, která porodila ve stejný den a 5 dní poté náhlá zpronevěra a útěk. Je to opravdu jen náhoda? Je to jen obyčejná zlodějka? Král se odmlčel a znovu se podíval na fotografii Heleny Kopecké. Z pohledu ženy na fotografii cítil něco zlověstného. Nebo to udělala, aby něco zakryla? Vedoucí sekretariátu na králova slova přikývl. I on si myslel totéž. Její současný pobyt je už 18 let neznámý. Je na ní vydán zatykač Interpolu, ale jelikož jde o starý případ, byl odsunut na nižší prioritu. Podařilo se nám jen zjistit, že poslední stopa vedla někam do jihovýchodní Asie. Král udeřil dlaní do stolu. Zvuk nebyl hlasitý, ale frustrace v něm byla zřetelně cítit. Pátrejte dál. Najděte všechno o tom dítěti, které porodila. Záznamy o adopci, rodný list, cokoliv. A král na chvíli zaváhal a pak promluvil. Znovu zkontrolujte Terezinu, krevní skupinu, velikost nohy, váhu při narození. Porovnejte záznamy z nemocnice se záznamy, které máme doma. Nevynechejte ani sebe menší detail. Rozumím, pane předsedo. Když se vedoucí sekretariátu chystal odejít, král ho znovu zavolal. Počkejte. A pak se král chtěl něco říct, ale zavřel ústa. V hlavě se mu vybavila Anina tvář. To obočí, které se podobalo Petrovi, ty rty pevně sevřené v bolesti. A její chudý, ale hrdý postoj. Ne, nejdříve zkontrolujte tohle. Když vedoucí sekretariátu odešel, král zůstal opět sám. Pokud Helena Kopecká opravdu vyměnila děti, důkaz nebude v oficiálních dokumentech, ale někde jinde. V paměti lidí, v nějakém předmětu, nebo babička. Královi se najednou vybavilo, co říkala Anna. Babička, která ji vychovala. Pokud je to ta babička, která si ji vzala z dětského domova, možná ví o nějakém předmětu nebo stopě, která byla u Anny v té době. Uplynuly další dny. Sekretariát pátral po osudu dítěte, které porodila Helena Kopecká, ale nikde se nenašly žádné záznamy. Jako by to dítě nikdy neexistovalo. Pane předsedo, dítě Heleny Kopecké není nikde oficiálně registrováno. Jelikož byla svobodná matka, je pravděpodobné, že ho nenechala zapsat do matriky. Při poslechu zprávy vedoucího sekretariátu se královi v hlavě zrodila hypotéza. Pokud Helena Kopecká vydávala své dítě za dítě z rodiny králových a pravou vnučku někam odložila, král si rukou přejel po čele. Jen ta myšlenka byla hrozná. Ale všechny okolnosti tomu nasvědčovaly. Není nějaký způsob, jak ověřit pokrevní vztah mezi Terezou a Helenou Kopeckou? Jelikož je Helena Kopecká v zahraničí, přímý test DNA není možný. Ale vedoucí sekretariátu na chvíli zaváhal a pak pokračoval. Pokud byste, pane předsedo, podstoupil test DNA se studentkou Annou Dvořákovou, alespoň bychom mohli zjistit, zda je vaše pokrevní příbuzná. Králův pohled se zachvěl. Test DNA, to byl nejspolehlivější způsob. Ale jak by mohl Aně něco takového navrhnout? Kdyby za ní najednou přišel a řekl jí, že možná je jeho vnučka a že chce udělat test, jak by to přijala? Král se ponořil do přemýšlení. Nesměl jednat unáhleně. Nejdříve musel získat důvěru Anny a její babičky. Vedoucí sekretariátu. Ano, pane předsedo? Zjistěte více o studentce Aně Dvořákové a její babičce. Kde bydlí, jak žijí. Ale buďte opatrní, aby si ničeho nevšimli. Rozumím. O 2 dny později přinesl vedoucí sekretariátu novou zprávu. Podrobně popisovala život Anny a její babičky. Pane předsedo,
Studentka Anna Dvořáková žije se svou babičkou v malém podkrovním bytě ve starém domě na okraji města. Babičce je 70 let a trpí cukrovkou a vysokým tlakem, takže potřebuje pravidelnou lékařskou péči. Studentka Anna opustila střední školu a živí se různými brigádami. Král četl zprávu a svíralo se mu srdce. Čím dál četl, tím temnější byl jeho výraz. Náklady na babiččinu léčbu a živobytí nese studentka Anna sama. V poslední době dělala dnem i nocí jako kurýrka, aby vydělala na babiččinu operaci. A přitom se stala ta nehoda s vámi. Král zavřel zprávu. Pokud je tato dívka opravdu jeho vnučka, bylo nesnesitelně bolestné, že 18 let žila v takové bídě. Král vstal a přistoupil k oknu. Západ slunce barvil město do ruda. Dlouho se díval z okna a přemýšlel. Jak se k nim přiblížit? Jak se dostat k pravdě, aniž by Anu a její babičku vyděsil? Král zavolal svého asistenta. Kontaktujte studentku Anu. Řekněte jí, že bych rád osobně poděkoval její babičce. Pod jakou záminkou, pane předsedo? Řekněte, že bez ohledu na odškodnění za nehodu bych rád osobně poděkoval babičce, která vychovala tak skvělou slečnu Anu. A král se na chvíli odmlčel a pak pokračoval. Řekněte, že bych ji rád pozval na večeři. Kam si přejete, pane předsedo? Někam na klidné a příjemné místo, kde nebudeme na očích, ale bude to formální. A zajistěte naprosto soukromý salonek. Rozumím, pane předsedo. Když asistent odešel, král se znovu podíval z okna. Brzy se setká s tou babičkou. Má snad nějakou stopu z doby před 18 lety? Nebo si alespoň pamatuje, jak se Anna dostala do dětského domova? Poté se ozval asistent. Pane předsedo, studentka Anna s babičkou přijali pozvání na večeři. Zpočátku hodně váhali, ale zdá se, že vaše upřímnost je přesvědčila. Termín je stanoven na tuto sobotu v 6 večer. Místo jsem rezervoval v restauraci s tradiční českou kuchyní u Zlatého lva v soukromém salonku. Dobře, na ten den mi zrušte všechny ostatní schůzky. Král zavěsil a hluboce si povzdechl. Konečně se setká s Aninou babičkou. S tou, která si před 18 lety vzala dítě z dětského domova. Sobotní večer se přiblížil. Král opustil kancelář dříve než obvykle. Řekl asistentovi, že pojede sám. Na tomto setkání nechtěl žádné další lidi. Po příjezdu do restaurace zkontroloval rezervovaný salonek. Byla to klidná a útulná místnost. Zvenčí nebyl slyšet žádný hluk a tlumené osvětlení vytvářelo hřejivou atmosféru. Přesně v 6 hodin dorazili k restauraci Anna a její babička. Obě byly zjevně nesvé v atmosféře luxusní restaurace, kde nikdy nebyly, a váhavě postávali u vchodu. Král jim vyšel osobně naproti. Vítejte, čekal jsem na vás. Anna byla zaskočená, že jí předseda vítá osobně. Babička byla ještě více v rozpacích. To jste nemusel, řekla babička tichým hlasem, ale král se jemně usmál a uctivě vzal babičku za ruku. Ale ano, chtěl jsem vám upřímně poděkovat za to, jak skvěle a správně jste vychovala slečnu Anu. V králově hlase byla upřímnost. Babičce se při těch vřelých slovech zalily oči slzami. Pojďte prosím dál. Připravil jsem pro vás toto místo s velkou péčí. Král je zavedl do salonku. Když se dveře zavřely, začal tichý čas jen pro ně 3. Na pečlivě prostřený stůl začaly přicházet pokrmy. Král čekal, až se Anna a babička uvolní. Začala večeře a mezi nimi se rozvinul opatrný rozhovor. Král naslouchal příběhům babičky a Anny. Chtěl slyšet o jejich životě, jejich strastech, jejich lásce a až nastane vhodný okamžik, zeptá se na ten den před 18 lety. V nejtišším salonku nejlepší restaurace se začaly proplétat osudy 3 lidí. Babička vyprávěla, jaká byla Anna jako malá rošťanda a Anna se stydlivě červenala. To jí mohlo být tak 5 let? Zatímco jsem byla v lázních, sama si chtěla uvařit instantní nudle a udělala pořádný poprask. V babiččině hlase byl smích, ale dala tam moc málo vody a úplně spálila hrnec. Když jsem se vrátila, ta malá holka brečela v zakouřené kuchyni. Anna si zakryla obličej dlaněmi. Babičko, prosím, to nevyprávějte. Nevadí. Ale víte, co tehdy ta holka řekla? Místo, aby se omluvila, řekla, babičko, mám hlad. Babička se při vyprávění smála, ale v očích se jí leskly slzy. V té krátké anekdotě byly obsaženy všechny těžké dny, které prožila při výchově malé vnučky. Král při poslechu cítil, jak se mu svírá hrdlo.
Pokud je tato dívka opravdu jeho vnučka, mohla vyrůstat v teplém pokoji vily bez starostí. Nemusela by zažít něco takového, jako je spálení hrnce při vaření nudlí z hladu. Babičko, jste úžasná, řekl král upřímně. Muselo to být pro vás tak těžké, vychovávat dítě sama, zvláště když jste na tom nebyla finančně dobře. Babička zavrtěla hlavou. Ne, nebylo to těžké, byla to radost. Tohle dítě bylo celý můj život. Babička pevně stiskla Aninu ruku. Anna také stiskla babiččinu ruku. Mezi nimi proudila láska silnější než krev. Král na chvíli stichl. Nastal čas zeptat se na to hlavní. Zvedl šálek s čajem, napil se a co nejpřirozeněji promluvil. Babičko, zajímá mě jedna věc. Ano, povídejte. Mohl bych se zeptat, jak se slečna Anna stala vaší rodinou? Babiččin výraz na chvíli stuhl. I Anna se podívala na babičku. Zdálo se, že ani Anna sama podrobný příběh nikdy neslyšela. Babička dlouho váhala a pak pomalu promluvila. Její pohled se upíral do daleké minulosti. Bylo to před 18 lety. Královo srdce začalo prudce být. Před 18 lety. Přesně ten den. Tehdy jsem dobrovolně pracovala v kuchyni jednoho dětského domova. Neměla jsem moc peněz, takže jsem nepracovala za plat, ale spíš, abych se najedla. Babiččin hlas se třásl. Jednoho dne bylo před branou domova nalezeno opuštěné miminko. Říkali, že je staré asi týden. Vypadalo tak malé a slabé. Král poslouchal se zatajeným dechem. Ruka, ve které držel šálek, se mu nepatrně třásla. To miminko dali na novorozenecké oddělení, ale bylo tak slabé, že ani neplakalo jako ostatní děti. Dýchalo mělce a pořádně nejedlo. Babičce se do očí vehnaly slzy. I když jsem pracovala v kuchyni, to miminko mi neustále leželo na srdci. Myslela jsem na něj dnem i nocí. I když jsem se vrátila domů, bála jsem se, co se s ním přes noc stane. Anna ještě pevněji stiskla babiččinu ruku. Babička si hřbetem ruky utřela oči. Tak jsem se o to miminko začala tajně starat. Po práci v kuchyni jsem chodila na novorozenecké oddělení, chovala ho, krmila mlékem. Vychovatelky v domově dělali, že to nevidí. Všechny se o to miminko báli. Král byl hluboce pohlcen babiččiným vyprávěním. I jemu se začaly lesknout oči. Uplynul měsíc, 2. Ale nikdo si to miminko nechtěl adoptovat. Vypadalo příliš slabě. Báli se, že bude potřebovat hodně lékařské péče a že výchova bude náročná. Babička se na chvíli odmlčela a hluboce se nadechla. Tehdy jsem se rozhodla. Nemohla jsem to dítě nechat jen tak a tak jsem si ho vzala k sobě. Ale... Opatrně se vložil král. Říkala jste, že jste na tom nebyla finančně dobře. To je pravda. Byla jsem chudá jako kostelní myš. Sotva jsem měla na jídlo. Babička se smutně usmála. Ale na tom nezáleželo. Tohle dítě mě potřebovalo a já potřebovala jeho. To bylo všechno. Králova srdce se při těch slovech hluboce dotklo. Tato babička, která obětovala celý svůj život pro cizí dítě, byla skutečnou rodinou. Anna objala babičku. Zdálo se, že jí poprvé slyšený příběh dojal. Babičko, to nic. Už je to dávno pryč. Babička hladila Annu po zádech. Král chvíli čekal, pozoroval je. A když se emoce uklidnily, položil nejdůležitější otázku. Hlas se mu třásl, ale snažil se ho udržet co nejklidnější. Babičko, nemělo to dítě u sebe nějaké věci, když přišlo do dětského domova? Babička se na chvíli zamyslela. Pak pomalu zavrtěla hlavou. Nic nemělo. Opravdu nic. Mělo na sobě jen staré dupačky. Králova ramena poklesla. Takže opravdu nic? Ale v tu chvíli... Babičce se rozšířily oči, jako by si na něco vzpomněla. Ach, počkejte. Královo srdce začalo znovu prudce být. V těch dupačkách se našla jedna jediná věc. Babička začala prohledávat kapsy. Zdálo se, že je to starý zvyk nosit tu věc stále u sebe. Babička vytáhla starý zašlý kapesník. Kdysi byl asi bílý a čistý, ale teď byl časem zažloutlý. Nevím přesně, co to je, ale myslím, že je to jediná věc, kterou po sobě zanechali biologičtí rodiče. Babička opatrně rozložila kapesník. Vždycky jsem si to schovávala jako poklad, s myšlenkou, že jí to jednou pomůže najít rodinu. Z kapesníku se vykutálel malý předmět. Byl zčernalý, ale stále se v něm lesklo stříbro. V okamžiku, kdy to král uviděl, se mu rozšířily zorničky.
Bylo to stříbrné chrastítko. Malé, stříbrné chrastítko s jemným gravírováním. Tradiční, pečlivě vyrobený kousek. I když stříbro časem zoxidovalo a zčernalo, jeho tvar byl stále zřetelný. Když to král uviděl, zatočila se mu hlava. Jako by se zastavil čas. Všechny zvuky kolem utichly a jen to chrastítko naplňovalo jeho zorné pole. Živě si vzpomněl na den před 18 lety, kdy mu snacha oznámila, že je těhotná. Snacha říkala, že prenatální výchova je důležitá a se synem navštěvovali různá zlatnictví po Praze. A nakonec si v malém zlatnictví na Starém Městě nechali toto stříbrné chrastítko vyrobit na zakázku. Tatínku, podívejte se, je to jedinečný kousek na světě. Až se miminko narodí, připnu mu ho na dupačky. Šťastný hlas snachy mu zněl v uších, jako by to bylo včera. Jakou radost tehdy snacha měla. Obraz, jak se synem drží chrastítko a smějí se, měl jasně před očima. Pane předsedo, Anin hlas vrátil krále do reality. Bezděky natáhl ruku a vzal chrastítko. Třesoucí se rukou si s ním pohrával. Tohle. Králův hlas byl chraplavý. Odkud se to tu vzalo? Babička byla zmatená předsedovou podivnou reakcí. Pane předsedo, vy to snad znáte? Král místo odpovědi pevně sevřel chrastítko v dlani, z očí mu stékaly slzy. Za svých 72 let téměř nikdy před nikým neplakal, ale teď to nedokázal zadržet. Pane předsedo? Anna vyděšeně vstala, ale král gestem ruky naznačil, že je v pořádku. Omlouvám se. Král si kapesníkem utřel oči. A pak třesoucím se hlasem řekl, tohle vyrobila před 18 lety moje snacha. V místnosti zavládlo ticho. Babička a Anna nechápavě hleděli na krále. Když byla snacha těhotná, nechala si se synem toto chrastítko vyrobit na zakázku jako součást prenatální výchovy. Byl to jedinečný dárek jen pro to dítě. Král opatrně položil chrastítko na stůl. Anina tvář zbledla. I babička s otevřenou pusou střídavě hleděla na krále a chrastítko. Ale ta snacha a syn... Král se nedokázal domluvit, svíralo se mu hrdlo. Před 18 lety 3. května zahynuli při dopravní nehodě. Babičce se třásly ruce. Podívala se na Anu. I Anna se podívala na babičku. Obě nevěděli, co říct. Král vytáhl z kapsy peněženku a z hlouby peněženky vytáhl malou fotografii. Byla vybledlá a stará, ale zjevně pečlivě uchovávaná. Tohle je můj syn a snacha. Na fotografii byl šťastně se usmívající mladý pár. A v ruce snachy bylo právě to stříbrné chrastítko. Když babička uviděla fotografii, zakryla si ústa. Anna s rozšířenýma očima hleděla na muže na fotografii. Neuvěřitelně se podobal Aně. Tohle... Anin hlas se třásl. Král se podíval přímo na Anu. I přes zamlžený pohled od slz viděl její tvář jasně. Tvář, která se k nerozeznání podobala jeho zesnulému synovi. Král třesoucím se hlasem promluvil. Mohl bych vám něco navrhnout? Ano, povídejte. Odpověděla babička opatrně. Král na chvíli zaváhal, pak se rozhodně zvedl hlavu. V jeho pohledu byla naléhavost. Co kdybychom udělali test DNA? V místnosti zavládlo ticho. Anna s rozšířenýma očima hleděla na krále a babička s otevřenou pusou stuhla. Test DNA? Zeptala se Anna třesoucím se hlasem. Ano. Pokud je toto chrastítko opravdu to, co vyrobila moje snacha? A pokud byla slečna Anna nalezena opuštěná v dětském domově na začátku května před 18 lety? Král se nedokázal domluvit. Svíralo se mu hrdlo. Je to možné, ale musíme to vědět jistě. Prosím, vyslyšte mou prosbu. Anna se podívala na babičku. Babička se podívala na Annu. Obě nevěděli, co říct. Babička promluvila první. Pane předsedo, opravdu si myslíte, že by tato dívka mohla být vaše vnučka? Nemohu si být jistý, ale... Král ukázal na chrastítko. Tohle je jisté. Je to jedinečný kus, který vyrobila moje snacha. Anna sklopila pohled na své ruce. Pak tiše zvedla hlavu. Dobře, souhlasím s testem. Aničko, babička se vyděšeně chytila Anny, ale Anna zavrtěla hlavou. Babičko, pokud opravdu mohu najít své biologické rodiče, chci to vědět. Chci vědět, odkud pocházím, čí jsem dítě. V Aniných očích byly slzy. I ona se celý život ptala. Kdo byli rodiče, kteří ji opustili a proč to udělali? Král pevně stiskl Aninu ruku. Děkuji, opravdu děkuji. Večeře tak skončila. Král kontaktoval svého asistenta a nařídil mu připravit sadu na test DNA.
a Anu s babičkou osobně odvezl domů. V autě král pozoroval Anu ve zpětném zrcátku. Anna se dívala z okna, ale v jejím výrazu se mísila úzkost a očekávání. Když dorazili před Anin dům, král řekl: Jakmile budou výsledky, okamžitě se vám ozvu. Děkuji, pane předsedo. Když Anna s babičkou vystoupili, auto se znovu rozjelo. Král vzal chrastítko ležící na sedadle spolujezdce. Dědictví po snaše, které držel v ruce po 18 letech. Srdce mu bušilo při pomyšlení, že by to mohl být klíč k nalezení vnučky. Jakmile dorazil do vily, král zamířil rovnou do pracovny a z hluboké zásuvky vytáhl starou krabici. Když otevřel zaprášenou krabici, uvnitř byly pečlivě uschované věci po snaše. Král z ní vytáhl malou obálku. Uvnitř byl certifikát o výrobě chrastítka a designový nákres. Přesně tak, jak to snacha před 18 lety dostala ve zlatnictví. Král rozložil nákres a porovnal ho s chrastítkem od babičky. Velikost kuliček, tvar uzlů, jemné vzory, všechno se dokonale shodovalo. Není pochyb. To je ono. Král pevně sevřel chrastítko v dlani. Konečně našel nezvratný důkaz. Teď už zbýval jen test DNA. Druhý den ráno, jakmile usedl do pracovny, zavolal vedoucího sekretariátu. Celou noc nespal a na tváři měl únavu, ale jeho pohled byl pronikavý. Vedoucí sekretariátu. Ano, pane předsedo. Znovu začněte s vyšetřováním Heleny Kopecké, tentokrát hlouběji, důkladněji. Odhalte do detailu, co se stalo ten den v nemocnici, co přesně ta žena udělala. Vedoucí sekretariátu stuhl při předsedově rozhodném hlase. Jak daleko mám jít s vyšetřováním? Bez omezení. Peníze, čas, lidi. Použijte vše, co je potřeba. Ale do týdne mi přineste výsledky. Rozumím. Když vedoucí sekretariátu odešel, král se podíval z okna. Výsledky testu DNA měly být za 3-4 dny. Do té doby musel odhalit všechno o Heleně Kopecké. Sekretariát byl znovu v plném nasazení. Tentokrát osobně zpovídali všechny, kteří před 18 lety pracovali v té nemocnici. Setkali se s lékaři v důchodu, sestrami, dokonce i s tehdejší uklízečkou. Jednoho odpoledne vedoucí sekretariátu spěšně vběhl do královy pracovny. V ruce držel tlustou zprávu. Pane předsedo, našli jsme ji. Král se prudce zvedl ze židle. Koho jste našli? Našli jsme pomocnou sestru, která tehdy pracovala na novorozeneckém oddělení. Poskytla nám klíčové svědectví o Heleně Kopecké. Vedoucí sekretariátu rozložil zprávu. Helena Kopecká porodila před 18 lety 3. května, ve stejný den jako váš syn a snacha, ale dříve. Byla svobodná matka a v extrémně tíživé finanční situaci. Pokračujte. Ten večer, když byli váš syn a snacha přivezeni po dopravní nehodě, v nemocnici zavládl naprostý chaos. Na pohotovosti, na operačním sále i na novorozeneckém oddělení byl zmatek. Král pevně sevřel pěsti. Živě si vzpomněl na tu noc. Ale právě tu noc pomocná sestra viděla něco zvláštního. Co? Viděla, jak Helena Kopecká na novorozeneckém oddělení vyměnila postýlky 2 miminek. Tehdy si myslela, že to byl omyl ve zmatku, ale když se nad tím teď zamyslí... Vedoucí sekretariátu se odmlčel a podíval se na krále. Říká, že si myslí, že vyměnila i identifikační náramky. Králova tvář zbledla. Jste si jistý? Ano. Pomocná sestra říká, že jí to tehdy přišlo divné, ale Helena Kopecká byla starší sestra a ona byla nováček, takže se neodvážila nic říct. A o pár dní později, když Helena Kopecká uprchla kvůli zpronevěře, na celou věc zapomněla. Král udeřil pěstí do stolu. Zvuk se rozlehl pracovnou. Ta ženská se opovážila. Král se zhroutil do křesla. Všechny dílky skládačky do sebe zapadly. Právě v tu chvíli zazvonil telefon v pracovně. Asistent zvedl telefon a pak řekl královi: Pane předsedo, volají, že mají výsledky testu DNA. Král, třesoucí se rukou, zvedl sluchátko. Prosím? Pane předsedo, oznamuji vám výsledky testu, ozval se hlas pracovníka z laboratoře. Výsledek testu DNA pana Jana Krále a slečny Anny Dvořákové ukazuje pravděpodobnost vztahu dědeček-vnučka 99,99%. Z lékařského hlediska se jedná o jistý pokrevní vztah. Král s telefonem v ruce stuhl. Oskálas, se vůla, to, o čem 18 let pochyboval, se stalo skutečností. Děkuji, král zavěsil a podíval se na vedoucího sekretariátu.
Kontaktujte slečnu Anu. Pozvěte ji dnes večer do mé pracovny. Ten večer v 7 hodin dorazila Anna do pracovny. S úzkostným výrazem otevřela dveře a vstoupila. Král stál u stolu a přivítal Anu. Pojď dál, Anno. Anna se opatrně posadila do křesla. Ruce se jí třásly. Král začal na stůl postupně pokládat dokumenty. Nejdříve výsledky testu DNA, pak chrastítko a certifikát o výrobě a nakonec zprávu o vyšetřování trestného činu Heleny Kopecké. Ano, ne, král řekl třesoucím se hlasem, já jsem tvůj dědeček. Z Aniných očí stékaly slzy. Helena Kopecká nechala svou dceru v naší rodině a tebe, mou pravou vnučku, opustila v dětském domově. A aby vše zakryla, zinscenovala zpronevěru a utekla do zahraničí. Anna mlčky plakala. I král nedokázal zadržet slzy. Odpusť mi. Opravdu mi odpusť. Když si pomyslím, jak jsi se 18 let trápila. Král se nedokázal domluvit a pevně objal Anu. Po 18 letech znovu nalezená vnučka. Její obětí bylo tak drobné a křehké, že královo srdce pukalo. Dědečku, Anna ho takto oslovila poprvé. Hlas byl nejistý a třesoucí se, ale v tom jednom slově král cítil, jak se naplňuje 18letá prázdnota. Dlouho se takto objímali a plakali. Noc se prohlubovala, ale pro ně to byl nový začátek. Když Anna vyšla z pracovny, chvíli stála jako omámená. Auto, které připravil asistent, čekalo vpředu, ale ona se nemohla pohnout. To, co se právě stalo, se jí zdálo jako sen, že má skutečného dědečka, že měla biologické rodiče, že ji milovali. Všechno to bylo tak náhlé a neuvěřitelné. Ano. Zezadu se ozval králův hlas. Anna se pomalu otočila. Král měl stále zarudlé oči, ale na tváři měl jemný úsměv. Jdi domů a řekni to babičce. Zítra se znovu uvidíme. Anna přikývla. A pak odjela autem zpět do svého podkrovního bytu. Cestou po schodech Anna přemýšlela, jak to říct babičce. Babičce, která ji 18 let vychovávala, která jí dala větší lásku než skutečná rodina, i když nebyly pokrevně spřízněné. Jak jí to má říct? Když otevřela dveře, babička v kuchyni připravovala večeři. Aničko, jsi tady? Jak dopadly výsledky? Anna místo odpovědi pevně objala babičku. A dlouho plakala. Babičko. Babička hladila Anu po zádech a čekala. Až po dlouhé chvíli Anna třesoucím se hlasem všechno vysvětlila. Babička při poslechu Anina vyprávění tiše plakala. Byly to složité slzy. Nebylo jasné, zda jsou to slzy radosti nebo smutku. To je dobře. Opravdu dobře. Konečně si našla svou skutečnou rodinu. V babiččině hlase byla úleva. I když nejsme pokrevně spřízněné, ty jsi moje vnučka a já tvoje babička. Tu noc si dlouho povídali. O vzpomínkách na uplynulých 18 let, o budoucnosti, která je čeká. O 3 dny později pozvala Anna krále do svého podkrovního bytu. Král i přes naléhání asistenta tam šel sám. Strmé betonové schody staré budovy. Král pomalu stoupal po schodech, jeden po druhém. Oprýskaná omítka, vrzající zábradlí. Když šlapal po těchto schodech, po kterých jeho vnučka chodila 18 let, jeho srdce těžklo. Když dorazil před dveře bytu, Anna otevřela. Dědečku, jste tady? Ano, ano. Král si stále nezvykl na to, že ho Anna oslovuje dědečku, ale pokaždé, když to slyšel, hřálo ho u srdce. Je to tu malé, ale pojďte dál. Když vstoupil, král se zastavil. Místnost byla opravdu malá. Malá kuchyň. Prostor, který nebyl rozdělen na obývací pokoj a ložnici, starý nábytek, ale uvnitř bylo čisto a uklizeno. Králův pohled se zastavil na diplomech pověšených na zdi. Pochvaly, diplomy za docházku, za příkladné chování, byly to diplomy, které Anna dostala ve škole. I když to nebyla prestižní škola, Anna se ze všech sil snažila. Ano, tohle. To je trapné, že? Není to nic zvláštního. Anna se poškrábala na hlavě, ale král zavrtěl hlavou. Ne, jsem na tebe opravdu pyšný. Králův pohled se přesunul na poličku. Byla plná krabiček s léky pro babičku. Na cukrovku, na tlak, na trávení. Bylo na první pohled zřejmé, jak je babička nemocná. Léky pro babičku musely stát hodně. Ano, ale to je v pořádku. Vydělala jsem si na ně. Anna to řekla bezstarostně, ale král věděl, jaké trápení se zatím skrývá,
Kolik nocí strávila rozvážením, kolik slz prolila. Babička přinesla z kuchyně čaj. Pane předsedo, děkuji, že jste přišel do tak skromného příbytku. Ne, to já vám musím poděkovat. Za to, jak jste mi tak skvěle vychovala vnučku. Král vzal babičku za ruku. Byla to drsná, vrásčitá ruka. Ruka, na které byly zřetelné stopy celoživotní dřiny. Babičko, teď se o vás postarám já. O vás i o Anu. Babička spěšně zavrtěla hlavou. Já jsem v pořádku, jen se dobře postarejte o Anu. Ne, babička je skutečná rodina naší Anny. Samozřejmě musíte jít s námi. Na králův rozhodný hlas babička plakala. I Anna pevně stiskla ruce obou. Toho odpoledne král odvezl Anu do vily. Anna seděla tiše a dívala se na ulice ubíhající za oknem. Stále honosnější ulice, stále vyšší budovy. Byl to úplně jiný svět, než ve kterém žila Anna. Když dorazili před vilu, Anna zůstala stát s otevřenou pusou. Rozlehlá zahrada, majestátní budova. Bylo to jako z filmu. Tohle je dům dědečka? Ano. A teď je to i tvůj dům. Král vzal Anu za ruku a vstoupil do haly. Služebnictvo stálo v řadě a sklonilo hlavy. Anna se nesměle držela za králem. Král zavedl Anu do 3. patra. Prošli dlouhou chodbou a zastavili se před jedním pokojem. Ano, do tohoto pokoje 18 let nikdo nesměl vstoupit. Král vytáhl klíč a odemkl dveře. Když se dveře otevřely, vyvalil se starý vzduch. Ale pokoj byl čistě udržovaný. Anna opatrně vstoupila do pokoje. Na zdi visela fotografie mladého páru. Šťastně se usmívající 2 lidé. Anna se před tou fotografií zastavila. To jsou, ano, tvůj otec a matka. Anna se upřeně dívala na fotografii. Na tu tvář, o které lidé říkali, že se jí podobá. Teď konečně chápala proč. Tohle byl její otec. Otec byl hodný člověk. Vždycky myslel nejdříve na ostatní. Král se pomalu rozhlížel po pokoji. Matka byla srdečná. Nevíš, jak moc na tebe čekala. V rohu pokoje byly knihy, které četla během těhotenství. Knihy o výchově dětí, pohádky, CD s hudbou, všechno to bylo připraveno pro Anu. A v rohu stála stará kytara. Tu používal tvůj otec. Měl moc rád kytaru. Chtěl ti na ní hrát. Anna si klekla před kytaru a opatrně brnkla na struny. Zvuk, který se ozval po 18 letech, byl trochu rozladěný, ale stále krásný. Král otevřel skříň. Uvnitř visely bílé dupačky. Dupačky, které snacha sama vyrobila pro Anu. Podívej se sem. Král ukázal na dupačky. Na jednom ramínku bylo malé očko. Sem se mělo připnout to stříbrné chrastítko. Ale král vytáhl z kapsy chrastítko od babičky. Ve zmatku toho dne, kdy jsi se narodila, zmizelo spolu s tebou. 18 let bylo toto místo prázdné. Král opatrně připnul chrastítko na dupačky. S malým cvaknutím chrastítko našlo své místo. Jakoby 18 let čekalo na svého majitele. Anna při pohledu na to nedokázala zadržet slzy. Věci, které pro ní připravili její rodiče. Důkazy jejich lásky. Všechno to bylo tak ohromující. Tati, mami. Anna je takto oslovila poprvé. Oslovila je jmény, která nikdy nevyslovila, ale po kterých toužila. Rodiče na fotografii se stále vřele usmívali. Král objal Anu kolem ramen. Můžeš plakat. Nemusíš se držet. Můžeš vyplakat všechny slzy, které jsi za 18 let nemohla vyplakat. Anna plakala dlouho v králově náručí. Všechna osamělost, zvědavost, touha, které si v sobě 18 let nosila, se najednou vylily ven. I král tiše plakal. Za oknem zapadalo slunce. Oranžové paprsky pronikaly do pokoje a hřály je. Ztracený čas se nedal vrátit, ale alespoň odteď mohli být spolu. Dědečku. Ano. Můžu sem chodit často? Král pohladil Anu po vlasech a jemně se usmál. Ne často, ale rovnou se sem přestěhujete. Ty i babička. Teď je tohle váš domov. Anna přikývla. A znovu se podívala na fotografii rodičů. Ti 2 na fotografii se stále zářivě usmívali na svou dceru. Ten večer král a Anna zůstali dlouho v tom pokoji. Byl to okamžik, kdy se čas, který stál 18 let, znovu rozběhl. O týden později král nařídil svému asistentovi: zavolejte Terezu do jídelny ve vile a Anu také. Rozumím, pane předsedo. Asistent při pohledu na králův rozhodný výraz tušil, co se bude dít. Konečně nadešel den odhalení pravdy.
Ten večer v 6 hodin už v rodinné jídelně seděli král a Anna. Anna s napjatým výrazem pevně svírala ruce. Král ji lehce poklepal po rameni a řekl: To je v pořádku. Všechno zařídím, neboj se. Po chvíli se dveře jídelny otevřely a vstoupila Tereza. V ruce držela luxusní kabelku a na sobě měla extravagantní oblečení. Ale když uviděla vedle dědečka sedět cizí ženu, její výraz stuhl. Dědečku, co se děje? Tereza se pohrdavě podívala na Anu. Počkat, není to ta, co nám nabourala auto? V Terezčině hlase byl posměch. Proč je taková holka tady? To jí dědeček zase z lítosti kupuje jídlo? Král neodpovídal. Tiše vytáhl ze zásuvky stolu dokumenty a jeden po druhém je položil na stůl. Terezina tvář se při pohledu na dokumenty stávala stále nejistější. Dědečku, co to má znamenat? Posaď se. Králův hlas byl chladný a rozhodný. Tereza instinktivně pocítila jeho váhu a opatrně se posadila. Terezo. Král se podíval přímo na Terezu. To, co ti dnes řeknu, bude nejpřekvapivější věc, kterou v životě uslyšíš. Dědečku, co? Ticho a poslouchej. Král začal pomalu, ale zřetelně mluvit. Příběh o té noci před 18 lety, příběh o sestře Heleně Kopecké, která vyměnila 2 děti, a nakonec o tom, že Tereza ve skutečnosti není jeho pokrevní příbuzná. Terezina tvář stále více bledla. To je lež! Tereza se prudce zvedla a zakřičela. Dědeček se zbláznil. To není možné, Tereza ukázala na Anu. Ta ženská je podvodnice. Zlatokopka. Přišla jsem kvůli dědečkovým penězům. Terezo. Král byl stále klidný. Položil na stůl fotografii Heleny Kopecké. Znáš tuto osobu? Tereza se při pohledu na fotografii zarazila. Nikdy ji neviděla, ale byla v ní nějaká podobnost s ní. Tohle je tvoje biologická matka. Helena Kopecká. Ta, která tě před 18 lety porodila a vyměnila tě za mou vnučku. Tereza prudce zavrtěla hlavou. Ne, moje máma, moje snacha zemřela před 18 lety. Ale to byla moje snacha. Tebe porodila Helena Kopecká a ta žena je teď na útěku v zahraničí. Král posunul výsledky testu DNA před Terezu. Tohle jsou výsledky testu DNA mezi mnou a Anou. 99% shoda. Z lékařského hlediska jistý příbuzenský vztah. Tereza vzala dokument, ale upustila ho na zem. Ruce se jí tak třásly, že ho nedokázala udržet. Ne! Terezčin hlas slábl. Začínala si uvědomovat, že je to všechno pravda. Tak co? Co jsem já? Tereza se zhroutila a propukla v pláč. To všechno, co jsem si dosud užívala, byla lež? Král neodpovídal. Ticho bylo samo o sobě odpovědí. Tereza dlouho plakala, pak náhle změnila strategii. Chytila se králových kalhot a začala prosit. Dědečku, já jsem to nevěděla. Opravdu jsem nic nevěděla. Terezčin hlas byl zoufalý. Prosím, nevyhazujte mě. Mám jenom vás. Co jsem udělala špatně? Já jsem se jen narodila. Král se na Terezu podíval. V jeho pohledu byl soucit, ale zároveň i rozhodnost. Vstaň, Terezo. Ne. Budu se k vám chovat lépe než vaše skutečná vnučka. Prosím. Tereza ležela na podlaze a plakala, ale král se nenechal zvyklat. Terezo, i ty jsi oběť. Oběť zvrácené touhy své biologické matky. Král pomohl Tereze vstát a posadil ji. Ale skutečnost se nemění. Všechno, co jsi si 18 let užívala, patřilo Aně. Tereza se otočila na Anu. Anna seděla tiše a mlčela. To Terezu ještě více rozzuřilo. Tak co mám dělat? Mám všechno nechat a odejít? Ano. Králova odpověď byla strohá. V tomto domě a v mém majetku nemáš žádná práva. Ani dědictví, ani majetek, nic. Tereza se znovu zhroutila. Její svět se hroutil. Ale král znovu promluvil. 18 let jsem tě vychovával jako svou vnučku. I když ten čas byl lež, ten cit byl skutečný. Král pokynul asistentovi. Asistent přinesl nové dokumenty. Tohle jsou peníze na studium v zahraničí. Moje poslední gesto pro tebe. Tereza vzala dokumenty. Byla tam uvedena značná částka na studium a živobytí. Tohle je poslední, co ti jako své domnělé vnučce dávám. Teď si najdi svůj skutečný život,
ne jako dcera Heleny Kopecké. Žij jako ty sama, ne jako Tereza Králová. Tereza pevně sevřela dokumenty. Její výraz byl směsicí hněvu, smutku a zoufalství. Děkuji vám neřeknu. Terezčin hlas byl chladný. A pak vstala. Naposledy se podívala na Anu. Anna chtěla něco říct, ale Tereza jí gestem ruky zastavila. Stačí, už nic nechci slyšet. Tereza opustila jídelnu a ani se neotočila. Její záda působila osaměle. O něco později si Tereza zbalila věci a opustila vilu. Když opouštěla dům, ve kterém žila 18 let, na tváři neměla slzy, jen chladný, tvrdý výraz. Poté, co Tereza odešla, ve vile zavládl klid. Král seděl v pracovně a díval se z okna. Udělal správnou věc, ale necítil se úplně v klidu. Dědečku. Anna vstoupila do pracovny. Jste v pořádku? Ano, jsem. Král se podíval na Anu a usmál se. Teď je všechno na svém místě. Král posadil Anu a vytáhl nové dokumenty. Ano, teď musíme zahájit proces převodu podílů ve firmě a majetku. Ale Anna zavrtěla hlavou. Dědečku, já to nechci. Cože? Král se na Anu překvapeně podíval. Samozřejmě, jsem vaše vnučka, ale chci si něco vybudovat sama. Anna vytáhla z tašky tlustý spis. Co to je? Podnikatelský plán. Aniny oči se leskly. Při práci kurýrky jsem se toho hodně naučila. Jak těžkou práci mají kurýři, jaký systém je potřeba. Tak mě napadlo, co kdybych vytvořila pořádnou platformu pro rozvoz. Král rozložil podnikatelský plán. Byly v něm podrobně popsány benefity pro kurýry. Spravedlivé provize, zlepšení zákaznického servisu. Chci vytvořit firmu, kde budou kurýři pracovat s respektem. A později bych to chtěla rozšířit i na gastronomii a nabízet dobré jídlo za rozumné ceny. Anna nadšeně vysvětlovala. Samozřejmě začnu v malém. Bez dědečkových peněz, vlastními silami. Jen. Anna se opatrně podívala na krále. Byla bych vděčná jen za rady a podporu. Král zavřel podnikatelský plán a podíval se na Anu. Oči mu zvlhly. Ano. Král pevně objal vnučku. Jsem na tebe tak pyšný. Jsi opravdu moje vnučka. Dědečku. Dobře. Dělej, jak myslíš. Ale nebudeš na to úplně sama. Budu tě sledovat jako mentor a investor. Král poklepal Aně po rameni. A i když se ti to nepovede, nevadí. Máš dědečka. Anna se zářivě usmála. V jejím úsměvu byla sebedůvěra a naděje. Ten večer král znovu navštívil pokoj svého syna a snachy. Podíval se na fotografii a tiše řekl. Petře, naše vnučka vyrostla v úžasnou ženu. Kdyby si viděl, jak bys byl pyšný. Syn na fotografii se stále zářivě usmíval. Jako by říkal, dobrá práce, tati. Král se usmál při pohledu na dupačky s připnutým chrastítkem. Uplynuly 3 roky. V zasedací místnosti v 10. patře vysoké budovy v centru Prahy, v sídle společnosti Anna Delivery, Anna jednala se zaměstnanci. V elegantním kostýmku vypadala úplně jinak než před 3 lety, kdy za deštivé noci jezdila na starém skútru. Zlepšení benefitů pro kurýry zavedeme od příštího týdne. Rozšíření odpočinkových prostor, posílení pojištění a příplatky za práci v dešti. Anin hlas byl plný sebevědomí. Zaměstnanci přikyvovali a dělali si poznámky. A také jsme potvrdili termíny otevření nových franšíz. Do konce tohoto měsíce otevřeme dalších 10. Po schůzi se Anna podívala z okna. Dole na ulici se proháněly skútry s logem Anna Delivery. Za 3 roky se firma stala legendou v oboru. Inovativní systém rozvozu, kultura respektu k kurýrům, rozumné provize. Byly to výsledky postupného řešení problémů, které Anna sama zažila při práci kurýrky. Paní ředitelko, nezapomněla jste na dnešní večerní schůzku? Zeptala se opatrně asistentka. Samozřejmě, že ne. Čekají na mě dědeček a babička. Anna se usmála a vzala si kabelku. V 6 večer se Anna vrátila do vily. Teď už to byl její domov. Když otevřela dveře, uvítalo ji teplé světlo a babiččin hlas. Aničko, jsi tady? Ano, babi. Anna běžela do kuchyně. Babička připravovala večeři. Ne v malém podkrovním bytě jako dříve, ale v prostorné a pohodlné kuchyni. Dnes jsem uvařila tvou oblíbenou svíčkovou. Páni, děkuji. V obývacím pokoji četl král noviny.
Když uviděl Anu, odložil noviny a zářivě se usmál. Naše vnučka. Dnes si se zase nadřela. Ale ne, dědečku, bavilo mě to. Anna se posadila vedle dědečka. Král pohladil vnučku po vlasech a zeptal se. Jak se daří firmě? Dobře. I tento kvartál jsme překročili plánované tržby. A zaměstnanci se opravdu snaží. To je dobře. Jsem na tebe opravdu pyšný. V králově hlase byla hrdost. Nastal čas večeře. U velkého stolu se sešli Anna, král a babička. Scéna, kterou si dříve nedokázali představit. Tak, dobrou chuť. Babička jim nandávala jídlo. Král si vzal lžíci svíčkové od babičky. To je opravdu jiná chuť. Mnohem lepší než od našeho kuchaře. Ale no tak, pane předsedo, přeháníte. Babička se stydlivě usmála. Ti dva starší lidé se za 3 roky stali jako rodina. Král hradil všechny babiččiny lékařské výdaje a babička se pečlivě starala o královo zdraví. Babičko, nezapomněla jste na příští týden na kontrolu v nemocnici? Zeptala se Anna. Jak bych mohla? Už si mi to říkala 3krát. Jen pro jistotu. 3 lidé se smáli a pokračovali ve večeři. U stolu se kromě teplého jídla nesly i ještě teplejší rozhovory. Král věděl, jak je tento okamžik cenný. Smích skutečné rodiny. To bylo štěstí, po kterém celý život toužil. Během večeře běžely v televizi v obývacím pokoji večerní zprávy. V okamžiku, kdy Anna chtěla zesílit zvuk, upoutala jejich pozornost jedna zpráva. Díky spolupráci s Interpolem byla dnes ráno na letišti Václava Havla zadržena a do vlasti eskortována Helena Kopecká, která byla 21 let na útěku v zahraničí. Na obrazovce se objevila žena středního věku v poutech, jak vychází z letiště. 21 let ji zanechalo schátralou. Helena Kopecká bude obviněna ze zpronevěry nemocničních fondů před 21 lety, výměny novorozenců, opuštění dítěte a padělání úředních listin, pokračoval hlas reportéra. Zvláště odhalení bezprecedentního trestného činu, kdy vyměnila novorozence z bohaté rodiny za svou dceru, vyvolalo ve společnosti šok. 3 lidé mlčky sledovali obrazovku. Helena Kopecká byla eskortována se skloněnou hlavou. Ta, která byla na počátku vší tragédie, konečně zaplatí za své hříchy. Anna sledovala obrazovku se smíšenými pocity. Měla by být naštvaná, nebo by jí měla litovat. Kvůli ní se 18 let trápila, ale zároveň díky ní potkala babičku. Ano, král vzal vnučku za ruku. Jsi v pořádku? Ano, dědečku. Jsem v pořádku. Anna přikývla a usmála se. Teď už je všechno za námi. Ona dostane svůj trest a my budeme žít šťastně. Král byl dojatý vnuččinou dospělostí. I babička pohladila Anu po rameni a řekla, ano, naše Anička má pravdu. Už je to všechno pryč. Po zprávách se vrátili k večeři. Ale atmosféra trochu stěžkla. O několik dní později dostal král dopis ze zahraničí. Asistent ho přinesl do královy pracovny. Pane předsedo, pohlednice z Austrálie. Z Austrálie? Král vzal pohlednici. Na zadní straně byla fotografie z obyčejné kavárny. Mladá žena v uniformě kavárny se opatrně usmívala. Byla to Tereza. Král otočil pohlednici a četl napsaný text. Dědečkovi, jak se máte? Já studuji a pracuji v kavárně v Austrálii. Poprvé jsem si sama vydělala na školné. Je to těžké, ale zvláštně uspokojující. Teprve teď jsem si uvědomila, že to, co jsem si 18 let užívala, nebylo moje. Děkuji vám, že jste mi pomohl najít můj skutečný život, místo abych vás nenáviděla. Buďte zdrav. S pozdravem, Tereza. Král se dlouho díval na pohlednici. Oči mu zvlhly. I když nebyla jeho pokrevní příbuzná, 18 let ji vychovával jako vnučku. Žij dobře, Terezo. Král tiše vložil pohlednici do zásuvky a podíval se z okna a hluboce se nadechl. Teď už je opravdu všechno na svém místě. O měsíc později se konalo slavnostní otevření nového projektu Anna Delivery. Na honosné slavnosti se sešlo mnoho hostů. I král seděl v čestné lóži a sledoval úspěch své vnučky. Po slavnostním otevření Anna zavedla hosty do přízemní haly. Uprostřed haly, na nejviditelnějším místě, byl speciální exponát chráněný skleněnou vitrínou. Jedním z nich byl promáčknutý černý nárazník sedanu. Byla to součást králova auta poškozená při nehodě před 3 lety. Druhým byl starý rozbitý skútr. Skútr, na kterém Anna dělala svou poslední objednávku. Pod exponáty byla malá mosazná destička. Začátek zázraku.
Před 3 lety nás tato nehoda znovu spojila. Hosté si s údivem prohlíželi exponáty. Někdo se zeptal: paní ředitelko, co to znamená? Anna se zářivě usmála a odpověděla: je to nehoda, která změnila můj život. Kdyby ten večer nepršelo, kdybych neprojížděla tím kruhovým objezdem, pravděpodobně bych dnes nebyla tam, kde jsem. Anna se podívala na krále. I král se usmál na vnučku. Tento exponát ukazuje, že i věci, které se zdají být neštěstím, se nakonec mohou stát požehnáním. Chtěla jsem dát takovou naději i všem našim kurýrům. Hosté tleskali. Anna pozvala krále a babičku před exponáty. Dědečku, babičko, postavte se sem. Fotograf zvedl fotoaparát. Ti 3 se postavili vedle sebe před začátek zázraku. 1, 2, 3. Blesk se zableskl. Na fotografii, která zachytila ten okamžik, se ti 3 zářivě usmívali. S promáčknutým nárazníkem a rozbitým skútrem v pozadí. Ale na jejich tvářích bylo jen štěstí. Pokud vás dnešní příběh oslovil, stiskněte prosím tlačítko líbí se mi a odebírat, abychom vám i nadále mohli přinášet příběhy, které vám budou tichou útěchou. A prosím, napište do komentářů vřelá slova pro hrdiny příběhu. Vždy vám fandíme.